Dámy a pánové, dneska vám ukážu metro B, jelikož jsem na to včera zapomněl, tak to udělám dneska. Takže musíme doletět takže mrážkové. Dámy a pánové, tady takhle tak dáme muzík, stáhnul jsem se módy. Strašidelný mod, jsem si dokonce stáhnul horor. A to je tak, že já jsem si tam dal takový speciální dveře, který se otevírají sami. Jo, tak tady se úplně nedostaneme, musíme na kolnice. Protože tam se nedostaneme vůbec. Tam je ten slep. A tady je přesně liška, šiška, pamatujte, liška. A musíme najít, kde je ten černý dub. Kde je ten černý dub? Někam jsem ho musel dát. Není tady? Nebo co je tohle za stanice? Maraskov, zastávka, Sněžnice. Tady je černý dub. Co je tady za stanice? Normálně černý dub. Jo, tamhle je černý dub obyvatelstvo. Tady, jo, už jsem to našel, lidi. Tady je to metro B. Jo. Jo, tady. Podle to metro. Tady bude určitě někde metro. Jo, tady. Tohle je největší depo zatím, které stavím. A je to depo černý dům. Mám správně přehozený výhybky. A opět. A tam jsem směl. Teď už máme ty výhybky dobrý. Tak jedeme. Černý dům. Jelikož... To jsem nechtěl jelikož jsem nechtěl jelikož to nebude dlouhý, tak to budou jenom 4 stanice. Měli jste tam video. Někdy to tam budete mít. Odkaz budete mít v popisu. A my teda jdeme. Tenhle černý dub. Konečně nás ten zdáme. No, ukončete výstup a nástup se zavírají. Příští stanice Hradecká zahrada. Hradecká zahrada. Moje oblíbená stanice. Tady je to blízko, ne? Ale nic tady není. Tady nic není. Má tam být nějaký hrad, kde je zahrada. Ale jelikož vidíte, že tady nic není a tady to je taky Hradecká zahrada. Tak jdeme zase tam. To zavřeme. A my jdeme teda na předposlední stanici. Už, ne, prosím, takhle příští stanice na Hrádku. Na Hrádku. Ano, tahle stanice je přestup na linky S. A dokonce, když takhle zkusíte odřít a takhle půjdete, tak tady máte tohle. Máte tady a zase. Tady je přestup na horní Matice. Jestli jste neviděli Matici, tak tam se klidně můžete podívat. Už tam to nestačí. No, příští stanice je to Kachnov. Prosím stanice, prosíme vystupovat. No a jedeme. Otočit se musím. Ukončete prosím výstup a nástup zavírají a jdeme do depa nebo do smyčky. Jo lidi, to je všechno. To by bylo všechno. Já doufám, že se vám to líbilo. To bylo taková rychlovka, nebo ještě pojedeme zpátky na černý dům. Depo Kachnov. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice na Hrádku.
nahrávku. Ukončíte. Ježiš, já jsem se. Příští stanice. Hradecká zahrada. Hradecká zahrada. Příští stanice. Černý dům. Konečná stanice. Já se musím vystupit, prosím. Jdeme do depa. No jo. Tak jo, čau.